Dobrý den, vážení diváci a posluchači. Já dnes tady vítám u nás na literárním festivalu v Londýně současné české a slovenské literatury, Literatura 2022, Kláru Smolíkovou, spisovatelku, která napsala tolik knih, že si nemůžeme ani vybrat, Kláro, o které bychom chtěli mluvit, ale my jsme si vybrali knížku, o které budeš s dětmi mluvit a které se budete věnovat v online dílně v úterý 5. července. Kláro, povíš nám o tom, co budete s dětmi spolu dělat? Tak děkuju za pozvání. Moc mě mrzí, že to bude jenom takhle online, ale stejně jako vy, i my jsme se za dobu covidu vylepšili, takže to bude prima i online, já tomu věřím. Zase možná se zúčastní někdo, kdo by se nezúčastnil jiná. Takže vůbec, ať vás to nezarazí, my se pustíme do Komenského. A já jsem ráda, že jste si ho vybrali. Mám proto téma, mám napsanou knížku, která je tak velká, že když jí sem budu chtít dát, tak už se tady nevejdu, ale vy ji prý máte i v Londýně, takže je to prima. A ona je takhle obrovská, protože v ní jsou komiksy. A ty komiksy vznikaly pro výstavu. První vznikla výstava pro Národní pedagogické muzeum. Ta výstava teďka putuje ve formě vlastně tiskových dat, takže věřím, že i vlastně ve Velké Británii se možná v nějaké české škole už objevila. A když jsme chtěli ty komiksy dát do té knížky, tak kdyby jsme je zmenšili ještě o malinko, tak už by se tam nevešly. A my jsme se domluvili, že uděláme takový workshop, takovou dílnu, kde si budeme povídat o Komenském. A já jsem připravila úplně nové pracovní listy, takže vlastně je nemám ani moc oskoušené. A jeden z nich je třeba o dobrodružné plavbě Komenského do Londýna, která napoprvé vůbec nedopadla dobře. Takže mám připravené 4 listy, které když si vytisknete, tak my si budeme povídat o téhle knížce. Pokud se přihlásí někdo starší, tak já mám ještě jednu knížku o Komenském. Ta se jmenuje Comenský, kratičká zpráva o covidovém nakažení, protože Komenský napsal kratičkou zprávu o morním nakažení. Takže kdo jste starší, tak nebojte se, můžeme se bavit i na úrovni 12-letý. A kdo jste menší, tak zase těšte se na to, že si doděláte nějaký komiks. Perfektní, děkujeme moc krát a budeme se těšit 5. července. Já ano, taky. 5. července v úterý. Výborně, děkujeme.